V sobotu 10. června navštívila Sobotku delegace z německého partnerského města Vádern. Vádern leží v Sársku, nedaleko francouzských a lucemburských hranic. V rámci této návštěvy proběhl koncert na Soboteckém náměstí. Partnerství mezi Sobotkou a městem Vádern vzniklo před 30 lety. Více nám k této spolupráci pověděl starosta Sobotky Lubor Jenček. Tak já ji velmi vítám. Je velmi osvěžující vidět to, jak vlastně na německé straně našeho partnerského města Vádernu, které je mnohem větší než Sobotka. Vádern zahrnuje asi 15 000 lidí, z čehož kvadril, to je ten primární důvod, kde, nebo tam se nachází takovéto jádro toho partnerství, tak je asi 2000, tedy velmi podobné Sobotce. Tak velmi si vážím toho, že spontánním způsobem dali dohromady výpravu původně avizovaných 40 lidí, ve finále to bylo 51 lidí a měli chuť a měli důvod přijet k nám sem do našeho kraje, užít si to tady, ten trojden, a užili si ho výborně a cením i to, že hobby skupina Five Men Morris, Men's Morris, tedy poprková skupina, nám tady předvedla jakýsi krásný koncert, no, malý koncertík na průřezu asi 60. historie poproku. A je hezké vidět, jak je to vlastně jako strašně baví a jakým způsobem k té věci přistupují. Teď vlastně po konci toho koncertu se přesune jejich výprava, samozřejmě s námi svoboďáky, do místního kostela, kde pan farář poslouží mši, kterou věnujeme nedávno zesnulému jejich bývalému starostovi Bertoldu Millerovi. Bertold Miller bohužel zesnul před měsícem. Byl to ten starosta, který v roce 1993 s naším bývalým starostou panem Jaroslavem Kolumbkem podepisovali smlouvu o partnerství. A v podstatě přišlo nám velmi příhodné, abychom tuto mši věnovali právě bývalému starostovi Bertoldu Millerovi. Jejich pěvecký sbor doprovodí tu mši svými chválními zpěvy, což si myslím, že budou mít velkou atmosféru, velkou úroveň. No a následně se přesuneme ještě zde na finální neformální nebo poloformální posezení do hotelu Pošta, kde se vlastně návštěva zakončí setkáním soboťáků a hostů z Vádernu, z Vádrilu, z Gevajleru a tak dále. A věřím, že v dohledné době se podaří na naší straně dát dohromady obdobnou výpravu a věřím, že tak, jak krásně dokážou naši němečtí přátelé spolkově žít, že tím nás nakazí. To bych si velmi přál. V 18 hodin v kostele svaté Máří Magdalény proběhla mše věnovaná bývalému starostovi Vádernu Bertoldu Millerovi. U začátku spolupráce obou měst byl i Erich Brückner. I jeho jsme požádali o několik slov k tomuto 30letému partnerství. Also, mein Name ist Erich Brückner, ich bin Vorsitzender des Partnerschaftsausschusses von Vádern bzw. Vádriltal. Wir pflegen seit 30 Jahren diese Partnerschaft, erfüllen sie mit Leben. Wir tauschen uns jährlich aus und wir sind sehr froh, dass wir diese Partnerschaft haben. Und wir möchten die auch noch über die nächsten Jahre hinaus retten. Und wir hoffen, dass auch wiederum jüngere Menschen uns begleiten bei dieser Partnerschaft. Es war damals ein glücklicher Umstand, dass uns ein ehemaliger Kriegsgefangener, der hier in Rakow gelebt hat, über einige Monate oder einige Jahre, und der hat diese Partnerschaft initiiert. Und der Stadtrat von Vádern bzw. der Stadtrat von Sobotka haben diese Partnerschaft dann beschlossen. Und wie gesagt, wir pflegen diese jetzt 30 Jahre lang. Und nahezu
In jedem Jahr ist irgendeine Delegation entweder von Wad Ryl nach Sobotka gekommen oder von Sobotka nach Wad Ryl.